Krásný den, já vás srdečně zdravím. Já jsem Lucie Kolaříková, jsem psycholožka, průvodkyně sebeláskou, léčením strachu. A dneska mám vzácného hosta, je to hlavní poradce nebo hlava poradny firmy Zelené země, Pavel Čermák. A já jsem ráda, že jsme se dneska konečně sešli, protože nám to docela trvalo, to domlouvání, protože já jsem nadšená konzumentka a stalo se, že momentálně i velká propagátorka CBD oleje nebo likvidu, prostě látky jako takové. A nadchla jsem proto už spoustu z vás. A vy, kdo se teď díváte, tak vám chci říct, že v tomhle následujícím rozhovoru já Pavlovi položím řadu otázek, které jsem od vás dostala v nedávné době. A tyhle otázky by vám mohly pomoct zodpovědět, co to vlastně CBD je, jak pomáhá. Já CBD osobně považuji za obrovský zázrak, protože to krásně sklidňuje, uvolňuje, prohlubuje spánek. To jsou účinky, které pociťuju u sebe. A hodně mi CBD pomáhá procházet takovými stresovými fázemi, kdy je toho prostě moc, kdy se nahromadí práce, věci kolem dítěte a tak. Takže já jsem konzumentka CBD na téhle úrovni, ale CBD se dá užívat ještě úplně jinak a z úplně jiných důvodů. A to bude právě i v těch otázkách. A já teď poprosím, Pavle, vás, abyste se nejdřív představil a potom navážeme těmi otázkami. Tak dobrý den, paní Lucie, mé jméno je Pavel Čermák a vlastně dělám u Zelené země odborného poradce, terapeuta. Naše firma na trhu je zhruba nějakých 6-7 let, snažíme se aktivně vzdělávat širokou veřejnost, děláme různé besedy, různé přednášky, samozřejmě i školíme vlastně personál zdravých výživ, případně jejich majitelů, protože samozřejmě ta informovanost o tom konopí ve společnosti už je, dá se říct, na vyšší úrovni, ale stále není ještě na té úrovni, na které by měla být. Spousta lidí si třeba myslí, že se dá náš konopný čaj, který pochází samozřejmě z plně legální odrůdy, a bude potom vidět nějaké bludy, jo, mají samozřejmě určitý takovýhle stále ty předsudky i vůči tomu legálnímu konopí, takže určitě by bylo dobré, aby jsme si zde řekli nějaké takové ty rozdíly a vysvětlili vlastně těm uživatelům ten rozdíl a vlastně ten strach jim trošku zmírnili, či vlastně zcela potlačili. Tak vlastně začal bych teda, co je látka CBD. CBD vlastně celým názvem cannabidiol, je jeden z mnoha kanabinoidů vlastně zastoupený v rostlince konopí. Těch kanabinoidů je zhruba 120 a víceméně každým rokem ty kanabinoidy přirůstají, protože samozřejmě ty výzkumy, které se stále vlastně aktivně dějí okolo konopí, objevují stále nové a nové kanabinoidy. Tenhle kanabinoid vlastně postrádá psychoaktivitu, díky tomu vlastně je plně legální, respektive plně legální. Třeba na Slovensku je stále na seznamu zakázaných látek, ale v mnoha státech Evropské unie je legální. Nepůsobí psychoaktivně, působí vlastně primárně centrální nervovou soustavu. Mimo jiné, má trošku jinší vazby vlastně na náš endokanabinoidní systém než třeba THC, které je vlastně přímým antagonistou, který přímo reaguje vlastně na ty receptory. Určitě by bylo asi v začátku si dobré vysvětlit, vlastně proč je konopí nápomocnou při celé škále problémů, protože mu říká vlastně takzvaný všelék v úvozovkách. Tam jde o to, že vlastně naše tělo samo si vyrábí takzvané endokanabinoidy. Endo je podle vlastně to je vlastně jakoby znamená vnitřní a to jsou vlastně látky, které si nebolí mozek, které si vlastně produkuje sám tyhle látky a vážou se na takzvané endokanabinoidní receptory. Tyhle receptory jsou nejrozšířenější v celém našem těle a regulují nám celou homeostázi. Vlivem určité genetické predispozice, špatné životosprávy, určitých vnějších vlivů, úrazů se vlastně určitá ta produkce těch endokanabinoidů zpomaluje či zastavuje. Samozřejmě poté dochází k tomu procesu, k nějakému zadrhávání, špatnému fungování určitě těch procesů, které konkrétně ten daný endokanabinoid vlastně, dá se říct, zpravoval. Proto vy dodáte takzvané fytokanabinoidy z rostlinky konopí, které jsou chemicky blízké vlastně těm tělům vnitřním látkám, které si mozek produkuje a fungují jako takzvaný paklíč. Takže dokážou vlastně spoustu těch procesů, které už si tělo nedokáže regulovat samo, vlastně vlastní produkcí těch endokanabinů znovu opravit. Samozřejmě v mnoha případech, konkrétně jakoby třeba u těch neurologických problémů, je nutné užívat to konopí už dlouhodobě.
Jo, samozřejmě jsou pak i určité jiné problémy, ať už jsou to třeba onkologické problémy, jo, kde vlastně se užívá určitá akutní dávka toho konopí a poté třeba čtvrt rok se užívá ještě taková jakoby prevenční dávka a je možné vysadit. Ale samozřejmě jsou určité typy nemocí, jak už jsem říkal, hlavně ty neurodegenerativní, ať už je to třeba Parkinson, Alzheimer, epilepsie, kde jsou vlastně ty lidi odkázány už, dá se říct, na celoživotní aplikaci vlastně těch fitokanabinoidů, respektive těch preparátů z rostlinky konopí. Tak jo, děkuji moc. Mě tam hnedka napadla otázka, když se bavíme vlastně o konopí, jako o rostlince, která má právě kanabinoidy a má tyhle ty úžasné účinky, tak vím, že se vyrábí i vlastně syntetické CBD a chci se zeptat, jestli to syntetické CBD a to rostlinné CBD, jestli to má jako podobný účinek nebo jestli je to prozkoumaný, jestli jsou mezi tím nějaký rozdíly a případně jaký. Dobrá otázka. Tam jde o to, že samozřejmě jakoby ta syntetika nikdy nebude dosahovat stejných účinků jako ten klasický vlastně takzvaný full spectrum výtažek z rostlinky konopí. Tam jde o to, že samozřejmě v té rostlinci se nachází ještě spoustu látek, které vlastně jakoby věci doposud nezjistily a dochází tam vlastně k synergii. Nejsou tam jenom kanabinoidy, které už jsme zmiňovali, jsou tam terpenoidy, což jsou vlastně ty látky, které rostlinka používá k ochraně. Jsou to takové ty látky, které vytváří tu typickou vůni tomu konopí. Jsou tam flavonoidy a spoustu dalších látek, které vlastně fungují jakoby synergicky a vytváří vlastně ten komplexní proces. Ta syntetika samozřejmě tohle postrádá a proto samozřejmě nikdy nebude dosáhnout takových komplexních účinků, jako vlastně to plně, dá se říct, přírodní konopí, respektive ten plně přírodní extrakt z toho konopí. Samozřejmě tady u té syntetiky je daleko lehčí se předávkovat, takže doopravdy já třeba co tak osobně nerad třeba pracuji s tou syntetikou, anebo byť jenom s izoláty, protože vlastně pak je ještě takový jiný podruh, což je jakoby izoláty, vy uděláte ten full spectrum extrakt a z toho izolujete vlastně jenom ten jeden z těch kanabinoidů. Samozřejmě opět postrádá to ty další složky, které vytváří vlastně ten komplexní proces. A nikdy doopravdy tady ty synteticky i ty izolované vlastně jakoby kanabinoidy nebudou mít takový efekt jako plně vlastně přírodní extrakt z konopí. Super, díky. Takže udržet to širokospektrální, ty preparáty, to je vlastně nejlepší, protože zatímco užívám CBD na něco, třeba právě na zlepšení spánku nebo na sklidnění, tak během toho vlastně ty další látky můžou něco jiného harmonizovat v mém těle, chápu to správně. A ještě to navíc podporuje účinek toho CBD. Je to takhle. Přesně tak, přesně tak. Oni vlastně navzájem si ty látky podporují vlastně ten účinek. Teď vlastně máme nový preparát, který si myslím, že i prošel jakoby vaším testováním a je to vlastně ta směska CBD s CBG a tam jde o to, že samozřejmě CBD má určitý efekt a následně, když jsme k tomu přidali to CBG i byť v poloviční koncentraci, tak pozoruju vlastně získami těch terapeutických zpětných vazeb, že doopravdy ty určitý symptomy se daleko ještě víc se snížily, že doopravdy to přidání toho CBG, ono CBG se vyskytuje vlastně ve všech rostlinkách konopí, když to vezmu ještě zase trošku ještě roka, to je vlastně takový prekanabinoid, který vlastně vzniká jako první v té rostlince a pak následnou syntézou z něj vznikají další kanabinoidy. A samozřejmě v tom extraktu je zastoupený nějakým desetinovým množství. My teď vlastně tím, že jsme ho přidali množství až 2%, tak doopravdy se ty určité efekty, ten určitý účinek jakoby na celou škálu problémů tohoto oleje vlastně ještě daleko více umocnil a vidím tam samozřejmě jakoby daleko větší účinek. Není to u všech, je to tady v tom konopí takové zrádné, je to vždycky individuální proces. Já musím říct, že já mám sama tu zkušenost, že jsem si všimla, že to CBD a CBG účinkují každý zvlášť, protože jsem vyzkoušela, jak ten preparát, kde jsou dohromady, tak já mám i jako skleničku kapky z CBD a kapky CBG. Teď momentálně teda jako si spíš užívám vaporizér z CBD, ale mám obě tyhle ty skleničky i zvlášť a vyzkoušela jsem to a musím říct, že ten účinek je jiný, ale já ho vlastně neumím popsat, já ho neumím dát nějak do slov, jako cítím u obojího sklidnění, ale u každého vlastně nějak jinak a neumím to dát úplně do slov, tak to jenom
Taková zkušenost, že si říkám, že vlastně se to i těžko od sebe odděluje. Ono to vlastně patří nějak dohromady, do jedné rostlinky, těžko se to odděluje, ale že mám taky tady jednu z těch otázek, je to ta předposlední, ale já ji možná rovnou dám, vlastně jaký je rozdíl mezi CBD a CBG, nebo je to jedna z těch posledních. Jaký je mezi tím rozdíl a případně rovnou, jako jestli se dá říct, kdy raději užívat CBD a kdy CBG, jestli se už o tomhle dá takhle mluvit, anebo jestli to nerozlišovat a důvěřovat, protože já jsem si osobně všimla, že ten účinek je rozdílný, ale vlastně nepotřebuju úplně to mít rozdělený. Ale tahle otázka tady je, jako v čem se teda liší a kdy je lepší užívat CBD a kdy CBG. Je to dost často pokládaná otázka. Tam jde o to, že právě CBG je relativně mladý kanabinoid, takže těch výzkumů ohledně toho kanabinoidu, ohledně tohoto kanabinoidu není ještě tolik, takže se vyloženě neví, jestli konkrétně na ty určitě dané vlastně nemoci má větší účinnost než samotné CBD. Všeobecně se tvrdí, že CBG lépe vlastně regeneruje kožní buňku, takže se hodí vlastně pro přípravy určitých mazání, kosmetických přípravků. Dále se vlastně hodí i na vlastně gastrointestinální problémy, ať už je to uterózní kolitida, Crohnova choroba. Zde bych ovšem ale zase spíš doporučoval kombinaci obou těch kanabinoidů. Co vlastně jakoby se spíše nebo respektive na jakou nemoc spíše doporučit CBG je třeba oční záchal, nebo zelený záchal, nebo glaukom. Tam je vlastně, jsou ty výzkumy už takové, dá se říct, obsáhlejší a zde doopravdy je větší efekt toho CBG než samotného CBD. To CBG je vlastně celý názvem cannabigerol, který právě oproti CBD přímo vlastně reaguje na ty, na ty naše receptory, na ty receptory CB1 a CB2. Naopak vlastně CBD nepřímo reaguje vlastně tady na ty receptory, takže už tady v tom je relativně velký jakoby rozdíl. Já třeba co tak osobně dost často slýchám, že v té kombinaci vlastně to CBD s CBG má ten preparát nebo ten efekt jako více sedativní, takový jakoby hodně gaučový, jak se tomu říká, jde to spíše do takového toho uvolnění a do takového toho, dá se říct, jakoby až jakoby úbytku energie. Ale tak všeobecně doopravdy se zatím nedokáže úplně říct, nebo já zatím tak nedokážu z těch dat, co mám pozbíráno, vlastně říci, jo, tady na tu nemoc píše CBD, tady na tu nemoc píše CBG. Všeobecně já třeba začínám samotným, u spoustu problémů třeba začínám třeba samotným CBDčkem, aby jsme viděli ten efekt toho samotného CBD, aby i ten konečný zákazník, ten uživatel vlastně věděl, jak ta složka CBD na něj působí a poté se přidává vlastně buď v kombinaci CBG, CBD, anebo samotné CBG v té požadované koncentraci. A zde ten vlastně ten dotyčný i třeba já vidím, co všechno vlastně to přidání toho CBG ještě jakoby navýšilo. Třeba ještě dejme tomu, co tak u Huntingtonovy choroby se doporučuje to CBGčko. Ale jak říkám, Huntingtonova choroba. Jo, a jak říkám, zatím vlastně jakoby úplně není doopravdy jasně daný nějaký menu, nějaký spis, který by doporučoval CBG, zde CBG, tady na to ne, tady na to spíše CBD. Jak říkám, všeobecně já spíše s těmi kanabinoidy rád spolupracuji a užívám jakoby dohromady. Ale zase, jak říkám, není to pro všechny. Teď jsem měl naopak paní, kde vlastně tato užívala na psychické problémy. Dlouhou dobu vlastně žila v manželství, který nenaplňoval. Bylo tam i nějaké fyzické násilí, které se následně jakoby projevilo i na jejich dětech. A tam jsme začali CBDčkem. Pocitovala krásnou úlevu, doopravdy takový jako v úvozovkách rozpuštění toho stresu, jo, doopravdy takový ty tíh na těch zádech, nějakých těch jakoby negativních myšlenek. A poté, co jsme přidali, a naopak ta energie, vlastně ta energetická složka šla nahoru, paní se cítila taková více jakoby vitální, taková plná energie. Zkusili jsme přidat tu kombinaci vlastně CBG a naopak říkala, že to jde spíše do útlumu, že určitě to tak nesedí, že vlastně ta kombinace s tím CBG pro ní vyloženě na ten její daný psychický stav nebyla úplně hodná. Ale zase mám naopak spoustu lidí, kde vlastně ta kombinace je daleko lepší. Jo. Proto vlastně tady v tom je to konopí strašně individuální. Super, my se budeme o nemocech ještě bavit. Vlastně je to jako obrovsky zajímavý, jak CBD vlastně účinkuje, nebo jak to konopí vůbec účinkuje. A já se teď vrátím ještě znova k úvodu. Vlastně jsme se bavili o tom, že CBD je legální, je to z legální rostlinky konopí, to znamená, není to jako když hulíme trávu, jako když si dáme jointa, to prostě takhle není. A
Zajímá mě tam ještě víc otázek, které se vlastně točí kolem té legálnosti a kolem toho, co vlastně to CBD dělá a nedělá. Takže úplně na úvod, je CBD návykové? Ono samozřejmě, jakoby, tady na to se mi dost často vlastně zákazníci taky ptají. Já jim říkám, jakoby definici návykovosti je taková zrádná, že ono samozřejmě, když máte nějaký problém a užíváte na to něco, co vám pomáhá, tak vlastně se na to vytváříte určitý návyk, nebo protože to snižuje ty symptomy TP. Ale rozhodně to není tak, že začnete užívat CBD, ten účinek bude pramalej, žádnej, či opravdu minimální, vy to vysadíte a nastaly by nějaké vlastně, jdeme tomu, jakoby abstinenční příznaky. To v žádném případě, tu CBD se dá vysadit i ze dne na den a doopravdy, pokud to tomu dotyčnímu nevyhovuje, nesplňuje to ten efekt, který ono očekává vlastně, tak se nemusí bát nějakého vlastně, dá se říct, doopravdy abstinenčního příznaku, jo, něco, co by to tělo opět jakoby chtělo. Takže tady v tom případě doopravdy CBD není návykové a lidi si nemusí vlastně bát. Samozřejmě, jak říkám, doporučuju to i při spoustu problémech, to jenom vyzkoušet, jo, protože samozřejmě právě ta návykovost nehrozí a když už to nepomůže, rozhodně neubíjí. Super, to je důležitá odpověď. Psychický návyk na to, že je mi dobře, ten samozřejmě vzniknout může, ale nejsou prostě abstinenční příznaky, jako je to třeba u alkoholu nebo tak, prostě není to. Při dlouhodobém užívání je potřeba zvyšovat dávkování, dá se to takhle obecně vůbec říct, že je nebo není potřeba zvyšovat dávkování, nebo je to třeba individuální? Ono samozřejmě zpočátku, než se člověk dostane na tu ideální dávku, tak to chvíli trvá. Jsou pak určité propady, tečenče zajímavý výzkum vlastně o tom dávkování toho CBD. Po určitém čase se vlastně jakoby ty pohárky, ta jejich citlivost může, dá se říct, naplnit a přeplnit ty receptory. A samozřejmě pak je dobré udělat, dejme tomu pauzu, krátkou, týdenní, 14 dní, kdy vlastně se takzvaně revitalizují ty pohárky a následně se zase začíná od minimální dávky a dostane se tím postupným navyšováním, třeba na stejnou či menší dávku vlastně při shodným účinku. Ale jak říkám, z dlouhodobého hlediska není dobré dělat pauzy, pokud k tomu vlastně vám tělo nedá popud. Jo, samozřejmě komunikuju s autisty, kteří to užívají třeba už rok a půl, kde samozřejmě tam byl určitě nějaký propad, takže jsme pak na chvilku dávku snížili, ono se vlastně ty pohárky dáci zrevitalizovaly a postupem času jsme opět zase jakoby navyšovali. Jo, ale není důvod, jakoby dá se říct z vašeho rozmaru, nebo prostě pokud vám tělo k tomu nedá nějaký důvod, pokud tak vlastně snižovat či navyšovat tu dávku. Pokud ta dávka dosahuje konstantně dlouhodobého účinku, tak tady na té dávce vytrvat. Případně potom, až vlastně si ty určité symptomy odezní, tak je dobré tu dávku snižovat a třeba čtvrt roku ještě udržovat nějakou tu takovou udržovací jako tu prevenční dávku. Podle čeho to uživatel pozná, že se ty pohárky naplnily? Tam jde o to, že vlastně samozřejmě pak, že jo, ty lidi to užívají na určité symptomy, které tu nemoc provázejí. Máme tam třest, nevolnost, nechutenství, nějaké propady nástavy, stavy jakoby úzkosti, paniky vlastně. U těch autistů je to dost často agrese, sebepoškozování vlastně. Nechutenství. Takže tam jde o to, že pak oni vidí, že samozřejmě je takový, nastává takový regres. A ty symptomy, na kterým jim dřív pomáhalo to CBD mírnit či zcela úplně jakoby zastavit, tak se pomalu navracejí. Ne třeba v takové intenzitě, ale pomalu se navracejí. Tak tady to je takový ten popud toho, že se něco děje a že by to chtělo nějakou změnu, nějakou přestávku, snížit třeba navýšit dávku. Ale tady to je vlastně takový, tady podle toho vy poznáte vlastně, proč je dobré, dá se říct, jakoby tu dávku snížit nebo respektive s tou dávkou něco dělat. Dobře. Já bych tady možná pozdílela svoji zkušenost. Když jsem začala CBD brát, tak jsem si koupila jako první 10%. Koupila jsem si ho rovnou u vás. A ne, to jsem kupovala ještě někde jinde, ale bylo to prostě 10%. Dala jsem si takový to nejvyšší, co jsem vlastně sehnala v té době. A schválně jsem to právě testovala, jaký to bude. A cítila jsem se těma 10% brzo přesycená. Já jsem teda zkoušela i jako velký dávky. Já jsem to už sdílela na Facebooku hodně s tou svojí komunitou, že jsem prostě šla vlastně do toho krajního užívání. To znamená, vzala jsem si třeba celou pipetu, abych vyzkoušela vlastně, jak teď na mě 10% CBD bude účinkovat. Abych to prostě zjistila. Je úplně jedno, že to je nějaký jako vyhrocený účinek nebo větší, silnější, protože já aspoň vím, co jsou jako znaky toho
účinku. Takže takhle jsem to dělala já. Vůbec k tomu jako nikoho nezvu, aby to po mně opakoval, ale jenom sdílím to svoje. A pak jsem snížila dávku, když už jsem vlastně znala ten účinek, tak jsem ji snížila a pak jsem brzo zjistila, že těch 10% je na mě třeba moc a cítila jsem vyloženě přesycení po tím. Pak jsem vysadila úplně a vůbec jsem neužívala a cítila jsem, že jakoby tělo na tom ještě pořád jede, že vlastně tam pořád ještě to doznívá, že to má fakt dlouhodobý účinek. A nakonec jsem vlastně přišla na 5% CBD, brala jsem ho ještě v kapkách a dávala jsem si vlastně jenom malinko, a nebo jsem si dala třeba větší dávku, tak třeba jednou týdně. A cítila jsem, že to je pro mě tak akorát. Takže i když teďka mám spíš tu zkušenost s vaporizérem, tak chci říct, že co se těch kapek týká, tak tam u mě třeba, já jsem se ustálila vlastně z většího dávkování a větších procent, jsem se ustálila na nižších procentech a nižším dávkování, že to je vlastně to, co mě takhle vyhovuje a má to nějaký takový jako setrvalý efekt, pořád to takhle zůstává. Takže to je moje zkušenost. Kdybyste k ní měl co říct, klidně můžete, ale nemusíte. Tak určitě, bych se třeba i rád tak k tomu vyjádřil, tam jde právě o to, že u konopí je velice důležité mikrodávkování, protože ta ideální dávka je velmi individuální. Já jsem si vlastně vytvářel takový svůj osobní výzkum právě v té autistické komunitě, který vlastně na té facebookové stránce, kde jsem celkem aktivní, a doopravdy na základě váhy, věku, diagnózy člověk nedokázal určit vlastně tu ideální počáteční dávku a takovou tu dávku, na kterou by se člověk měl dostavit. Jo. Dám příklad, mám miminko vlastně s epileptickými záchvaty, necelá roční holčička vlastně na Slovensku, ta užívá 10% CBD olíček, zhruba 10 kapek denně. Pak mám spoustu autistů, kteří kdyby užívali tohle množství, tak naopak už jakoby dochází jakoby k nějakému zhoršení těch symptomů. Jo, proto je vždycky dobré doopravdy začít postupně, jak jsem říkal, důležitý je držet vlastně v hlavě si takzvané to mikrodávkování, to pravidlo toho mikrodávkování. Takže je lepší častěji denně, než jedna velká dávka najednou, začít pozvolná a zhruba po 14, ale až třeba měsíci, až dvou měsících, co uváděla ta studie, navyšovat, protože vlastně vy potřebujete dlouhý čas na to, aby se projevil komplexní a doopravdy plný účinek té denní dávky. Proto já doporučuji doopravdy dříve, třeba než jsem tohle věděl, jak jsem doporučoval navyšovat zhruba po 5 až 7 dnech. Teď už vlastně tu tendenci toho navyšování zvyšuju, že doopravdy chci, aby se ta denní dávka, respektive ta aktuální dávka projevila naplno. Proto je lepší vždycky vydržet, doopravdy třeba těch 10-14 dní i déle a navýšit až po třeba jakoby tady té době. Super, děkuju. Takže po mně to neopakujte tohle. Říkte se radou odborníka. Tak jo, podíváme se dál. Říkal jste, že CBD není psychoaktivní, já to osobně potvrzuju, ale je tam vždycky ta obava. V mnoha diskuzích na Facebooku, které byly právě u mě v té komunitě, tak se tam právě THC diskutovalo. Kolik vlastně takový přípravek obsahuje THC, že existuje nějaké legální množství, nějaké ilegální množství a potom jestli se to najde v moči, v krvi, jestli to lidi vlastně omezuje pak nějak v životě, kdyby chtěli třeba darovat krev, tak když berou CBD, tak jestli můžou nebo nemůžou. Můžete do tohohle vnést jasno? Samozřejmě, milé rád. To THC se vlastně v těch produktech nejenom našich, ale všeobecně legální v Evropské unii vyskytuje do množství 0,2, což je takovým Evropskou komisí vlastně daný maximální obsah. U nás je to až 0,3. Jde o to, že samozřejmě vy právě můžete vyrobit kapičky, které nebudou obsahovat žádné THC, ale jde o to, že už by vlastně to postrádalo tu synergii. To THC tak v tom množství absolutně nespůsobuje vlastně žádnou psychoaktivitu. Jde o to, že vlastně CBD výrazně tlumí tu psychoaktivitu toho THC. Proto vlastně, když se užívají ty dva kanabinoidy spolu, tak výrazně vlastně dochází k tomu, že ty lidi, kteří vlastně užívají, dám teď příklad, vlastně doteďka byly odrůdy dostupné v lékárnách, které vlastně měly obsah THC kolem 20%, CBD žádná celá 2. Tadle vlastně odrůda byla pro spoustu nemocí a pro spoustu lidí zcela nevhodná, protože právě už při nižších dávkách ty lidi cítili značné omámení, apatii, vlastně, jo, mobilitu, ztráta mobility. A pak samozřejmě se dostala na trh i jiná odrůda vlastně z Holandska, která má ten vyrovnaný poměr. A což je vlastně ten ideální poměr na celou škálu problémů, že právě jde o to, že
to CBD v úvozovkách, jakoby ty receptory jakoby zaplní dříve a to THC už nemá takovou šanci se jakoby na ně navázat. To je zjednodušeně řečeno, ten proces je jakoby trošku jakoby komplikovanější a díky tomu to vlastně vy dokážete užívat daleko více toho konopí, které vlastně potřebujete se dostat na nějakou vyšší dávku těch civilizačních chorob pro to, aby vlastně se splnil ten maximální možný účinek při minimálním vlastně psychoaktivním účinku. Takže tam opravdu, jak říkám, určitě jsou na trhu dostupné i preparáty s nulovým obsahem THC, ale já osobně bych je nedoporučoval, protože i vlastně, kdybyste užili preparát, který by neobsahoval CBD a měl by obsah procent vlastně do, dá se říct, THC do 3%, tak vlastně nedochází k nějaké psychoaktivitě. Jo, takže tam opravdu se člověk nemusí bát. A v takhle malé koncentraci, jako je vlastně v těch legálně dostupných preparátech, to THC vlastně je vhodné i pro, dá se říct, právě novorozence, i pro vlastně adolescenty, jo, pro, dá se říct, jako děti v předškolním, školním věku, takže tam se opravdu nemusíte bát. A i přesto vlastně, že to užívají takhle, dá se říct, mladí lidé, tak vlastně i na jejich organismus ta psychoaktivita vlastně nemá žádný vliv. Takže pokud je někdo dárce krve a užívá CBD, tak to vlastně nemusí vůbec uvádět, nemusí to říkat, protože prostě není v jeho krvi vlastně THC. Přesně tak. A když jo, tak v nějakým minimálním jakoby množství. Tam si myslím, že i vlastně jakoby tady ty legálně dostupné kanabinoidy nejsou vyloženě testovaný, nebo neměly by být překážkou k darování krve. Jak říká, ono víceméně je to látka tělu vlastní, takže tam opravdu nedochází k něčemu, co by pak následně při té krvi nebo při tom zpětnému darování té vaší krve mělo vytvářet takový nějaký problém vůči tomu dárci. Takže tam určitě, samozřejmě pak se dělají, ono jde o to, že vlastně pak jsme ještě bavili o tom řízení toho automobilu, tam samozřejmě je to taková jakoby těžko popsatelná zóna, protože samozřejmě každý ten organismus reaguje trošku jinak. Jinak bude reagovat, že jo, dá se říct, slečna, která má 60 kg, jinak bude reagovat pán, který je takový korpulentnější a má 120 kg, ale všeobecně vlastně já doporučuji jakoby zhruba třeba těch 10 až 12 hodin před jízdou vlastně to konopí neaplikovat. V těch nižších dávkách je to, dá se říct, jakoby zanedbatelný a ty testy můžou být občas pozitivní. Proto je pak dobré, aby ten dotyčný se nechal odvést na krev, kde zjistí vlastně, že to THC v té krvi je v povolené míře. Protože vlastně i Evropská unie má vydanou referenční hodnotu, která vlastně, jakoby, dá se říct, definuje to, že vy můžete mít určitý mikrogram THC, vlastně je to teda asi nějaký setinový až tisícinový množství na kilogram tělesné váhy. Takže vlastně je tam určitá nějaká tolerance. Tak jo, skvělý. Tak myslím, že to zodpovědělo otázku k té legalitě a k tomu, jestli se toho vlastně bát nebo nebát, když to bereme. Moje zkušenost je, že po CBD jako úplně normálně řídím. Já jsem tuhle tu pauzu těch 12 hodin nedělala doteďka. A i když jako děkuju každopádně za to doporučení, to je důležité říct to nahlas, ale já jsem tuhle pauzu nedělala, řídím úplně normálně, ale když jsem třeba nevyspala, když v noci třeba dcera plakala nebo něco potřebovala víckrát, probudila mě a já jsem nevyspala a vemu si CBD, tak to první, co se mně děje, je, že jdu do únavy. To znamená, být úplně nevyspala, tak bych si nebrala CBD, když bych se dala za volant. Ale nejdřív bych vyřídila, co potřebuju, pak bych si vzala CBD a šla bych si s dcerou lehnout přes den. Jako takhle bych to spíš řešila. Takže zase takový osobní příklad. Chcete k tomu něco říct, nebo je to takhle v pohodě? No, řekněte. Ono takhle, jakoby samozřejmě nechci tím lidi vystrašit, aby vyloženě tenhle údaj vlastně těch 10-12 hodin brali vážně, jak říkám, tam opravdu ten obsah toho THC je minimální, takže i při dlouhodobém užívání vlastně nějakých standardních dávek ten test většinou vyjde negativní. Jo, tam doopravdy, ale samozřejmě pokud člověk jakoby vyloženě se tím řídí, jakoby, že má obživu jako řidič, nebo to, tak tam by samozřejmě bylo opatrnější. Ono, spousta těch lidí, kteří to užívají, to CBD, nějakým způsobem neevokují toho policajta k tomu, aby jim dal test na drogy. Může se stát samozřejmě nějaká lehká bůračka, někdo může vrazit do vás, někdo jakoby, nebo do někoho, takže tam už může být problém. Ale zase jakoby, nechtěl jsem vloženě tady tím údajem ty lidi strašit. Jakoby. Je to takové všeobecné doporučení, ale samozřejmě jakoby, člověk pak sám na sobě cítí ten efekt, už jakoby, ví, jak ta daná dávka na něj působí a samozřejmě je k sobě nějak jakoby, sebekritický, takže ví, že prostě kdy
kdyby byl ve stavu, který mu nedovolí si sednout za volant, potýká se toho CBD, tak samozřejmě si jakoby nesedne. Tady v tom je to úplně nic jiného než vlastně alkohol. I když vezmu jakoby tu nelegální trávu, tu THC, které samozřejmě za volant je zakázané, tam to není, že vlastně vy byste si dali takzvaného toho jointa a teď vlastně jste geroj, macher, jo, vytváří vám to, dá se říct, takovou neporazitelnost, něco jako alkohol. Jo, tady ba naopak vy si ty vaše, dá se říct, ty negativita, které vlastně vznikají tou intoxikací, uvědomujete a o to jste vlastně jakoby pozornější, o to jedete pomalejš, jo, a tak dále. Takže tady v tom případě je to trošku něco jiného než ten alkohol. Ale jak říkám, to samotné CBD nesnižuje nějakou reakční dobu, nesnižuje vlastně vaší, jakoby dá se říct, nějakou reakci nebo ohleduplnost vůči okolí, takže tam se toho nebát. Samozřejmě, pokud by se brali nějaké nadstandardní dávky jakoby, a akutní, jo, tak tam, jak říkám, člověk sobě musí být sebekritický a pokud opravdu cítí, že potom CBD je opravdu unavený a mohl by být nějakým způsobem, jakoby, mohl by vytvářet nějaké nebezpečí vůči těm svým, jakoby, dá se říct, spolucestovatelům či lidem jakoby, na té vozovce, tak tam by bylo dobré se za ten volant samozřejmě nesedat. Jo. Zjistila jsem sama, jak je důležitý to jako individuální dávkování, jak si to vlastně zjistit, vypozorovat, dát tomu ten čas a nemít tam to očekávání, že existuje nějaký jako jasně stanovený dávkování, který prostě funguje na všechny. Je to logický, ale přesto lidi chtějí nějaký návod, tak vlastně myslím, že je potřeba fakt opakovat a opakovat, že si to musíme vypozorovat a musíme to fakt i sami podle sebe užívat. A prostě v závislosti na svém nervovém systému. Jednou mě překvapila, jedna paní napsala mi e-mail, jak jí to spustilo jako obrovský, že si dala jednu kapičku CBD a že jí to spustilo jako obrovský třas a halucinace a prostě něco jako neuvěřitelného se dělo. Tak jsem říkala, tak ať to určitě nebere a ať zavolá do poradny k vám. Ale překvapilo mě to, že vlastně říkala, že tenhle ten účinek na ní mělo CBD. Stalo jako jenom jeden člověk mi tohle to psal, ale chci tím vlastně říct, že ty nervové systémy jsou fakt rozdílný. Každý jsme opravdu někde jinde a nemusíme být na úrovni lidí, kteří mají nějaké jako hlubší problémy, že bychom byli nemocní, můžeme být prostě zdraví, přesto máme rozdílný nervový systémy a úplně rozdílný reakce na tohle. Tak jo, tak já půjdu k další, nebo ne, povídejte. Určitě. Tam možná mluvíme o stejný paní, nebo respektive asi se mi pak následně ozývala, ona to byla paní, která měla dvě děti vlastně z Německa a užila tu jednu kapku a právě vytvořilo až takovejhle vlastně jakoby efekt, který já osobně za dobu vlastně té svý poradny jsem taky slyšel poprvé. Ale pak už to vlastně si vzala po druhý, po třetí, to byl takový ten provodní efekt, který mohlo tam vlastně zahrát roli více do náhod, více do věcí, které vlastně pak jakoby vytvořily tady ten dojem vlastně z té jedné kapky. Samozřejmě ono občas prostě se to v těch provodních dávkách jakoby může stát, že hnedka samozřejmě potom ten člověk nemůže vlastně, nebo že ten problém nějakou dobu se tvoří v těle. A samozřejmě nemůžeme čekat zázraky po nějakém týdenním užívání. Jo? Tam nebo to, že samozřejmě musíme být trpělivý a vždycky dát týdenní dávce jakoby šanci, aby opravdu se projevila jakoby naplno. Tady to bylo tak, že ono samozřejmě i ty kanabinoidy nastartovávají určitý detoxikační proces, ať už třeba nějaký duševní či fyzický, dochází třeba ke změně jakoby dermatitických problémů, jo, čistí se vlastně ty. Takže tady třeba úplně to mohlo spustit jakoby nějakou blokaci, protože ono dost často myslím, že mi popisovala, že nějaký noční děsi, můry nebo něco takového, takže to tam třeba jakoby to, jak vlastně to uvolnilo tu centrální soustavu, tak to spustilo jakoby nějaký jakoby náhlej jakoby efekt toho organismu, ale potom, co už to brala druhý, třetí, čtvrtý den potom, tak už cítila daleko jakoby méně intenzivní, dejme tomu tady ten efekt a spíše to šlo vlastně krásně jakoby do toho sedativna a ten spánek si jakoby uklidnil. Ale jak říkáte správně, ono doopravdy, já třeba, spousta lidí chce znát jasně stanovený mustr vlastně, jak dávkovat, jak navyšovat. Tohle není paralel, není to i balgyny na základě váhy, věku vlastně, já vám to tu můžu doporučit. Ode mě vždycky, když se spolu vlastně bavíme nebo v tom prvotním e-mailu, dostanete mustr, který vlastně jakoby je takový všeobecný, ze kterým mám dobrý zkušenosti vlastně, kde je uvedený nějaká počáteční dávka, minimální a pak po jaké době vlastně
navyšovat. Ale vždycky zde uvádím, že je dobré před každým navýšením zavolat, zkonzultovat, to řeknete mi vaše subjektivní pocity, jak se cítíte, jak vám to pomohlo, případně nepomohlo, nebo něco se zhoršilo. A právě na základě toho pak my si stanovíme tu dávku na dalších těch pár dní. Vždycky je to v tom prvopočátku, je to v té intenzivní komunikaci. Já jsem rád, že mám zpětnou vazbu od těch lidí a oni jsou i rádi vlastně, protože v co nejkratším možným čase nastavíme co nejlepší možný dávkování konkrétně na ten jejich problém. Já jsem moc ráda, že vaše poradna funguje a že takhle o lidi pečujete a mám velkou radost, že když jim řeknu zavolejte, zavolejte si tam, takže to fakt dělají, že opravdu do toho jdou, to jsem ráda, protože já už jsem o té paní neslyšela, takže jsem moc ráda. Tak jo, já přejdu teďka k tématu dětí, těhotenství, kojení a tak dál. To už tady bylo a je to hodně, hodně častá otázka, protože mám ve své komunitě hodně žen. Takže může se CBD užívat v těhotenství, při kojení, miminku na zoubky, nebo je tam nějaké věkové omezení? Tam, jak už jsem právě říkal, tak vlastně kanabinoidy všeobecně jsou pro tělo přirozená látka. I ty vlastně následně z té rostlinky, takzvané ty fitokanabinoidy. Ono vlastně, miminko si začne tvořit ten endokanabinoidní systém a tu produkci vlastně těch svých prvních endokanabinoidů na základě vlastně prvního příjmu mateřského mléka. To je vlastně, dá se říct, zdroj endokanabinoidů z maminky, které vlastně nastartovávají celý ten proces vlastně ty vnitřní tvorby, jak těch endokanabinoidních receptorů, tak vlastně na základě vlastně těch endokanabinoidů všeobecně. Takže tam samozřejmě vůbec se nemusí bát. Ono, konopí jedna z mála bylin, který se dá užívat po celou dobu těhotenství. Samozřejmě pak jsou určité výzkumy, kde vlastně se zaobírali vlastně jakoby, že chronickým užíváním uživatelů, vlastně, kteří kouřili vlastně to konopí. Jde o to, že samozřejmě většina těch uživatelů to kouří ve směsi s tabákem. A ten tabák vytváří samozřejmě ty toxiny, ty zlé látky, které se dostávají vlastně do těla a můžou vlastně poškodit jakoby plod. Samo o sobě to plně legální konopí, tam samozřejmě, pokud to kouříte, tak vzniká prostě, že jo, zplodina hoření, ale ve formě těch kapiček, ve formě tinktur, tobolek, vlastně čaje, nemusíte se bát. V tom prvním trimestru to vlastně mírní takové ty zažívací problémy, zlepšuje to vlastně, dejme tomu, spánek, jo, tu nervovou soustavu to uklidňuje, takže opravdu po celou dobu těhotenství se ty produkty nejenom vlastně z toho samičího květenství, takže ty tinktury, tobolky, ale samozřejmě i konopné potraviny se dají užívat po celou dobu těhotenství. Tam to i doporučuji, protože samozřejmě je důležité pro správný vývod i toho plodu, aby měl dostatečně esenciálních mastných kyselin, omegu 3, 6, vlastně případně 9. Tady na to jsou skvělý konopní semínka. Konopné semínko jako jediné vlastně obsahuje GLAčkou kyselinku množství až 4%. Tahle kyselinka je velice důležitá, protože vyživuje membrány buněk centrální nervové soustavy. Prvou počátku toho našeho vývoje nám dohlíží nad správným rozvojem mozku centrální nervové soustavy všeobecně. V pozdějším rostoucím věku vlastně je pravidelné užívání nejenom oleje, ale i semínek protein vlastně prevencí proti neurodegenerativní onemocnění typu Parkinson, Alzheimer, vlastně roztroušená skleróza, případně stařecká demence. Naopak vlastně konopné semínko obsahuje velice kvalitní bílkovinu edestin albumin, která významně podporuje nejenom kvalitu, ale i laktaci mlíčka. Takže pro dámy, které mají problém vlastně s nedostatečným množstvím vlastně či kvalitou toho mlíčka, rozhodně to doporučuji. Jo, takže se určitě nemusíte bát. Příklad naší paní ředitelky, ta vlastně, když malí rostly zoubky, tak jí vlastně si vždycky kápla kapičku až dvě na prst toho CBDčka a potírala i ty dásy. Samozřejmě došlo k mírnému analgetickému účinku. Miminku se vyspalo, na základě toho se samozřejmě vyspala i maminka, mlíčka bylo víc a všichni byli spokojení. Takže určitě jakoby konopí doopravdy se maminky nemusí bát, ba naopak. Ať už vlastně čajích, ať už doopravdy ty olejčky, tobolky, anebo samozřejmě i ty potravinky, měly by si to zařadit nejenom maminky všeobecně, jakoby celá společnost by si to měly zařadit do svého vlastně pravidelného jídelníčku, protože je to nejenom velice chudné, ale samozřejmě i velice zdravé. Skvělý. Takže
konopný produkty a potraviny rozhodně. A když uvidíte teda těhotnou ženu a kojící maminku takhle, jak si pokuřuje vaporizér, tak si můžete říct, a dává si právě CBD, protože tam není žádný tabák, tam je jenom CBD likvid a vodní pára, takže maminka právě dělá dobře sobě a svému miminku. A to, já jsem moc ráda, že to teď říkáme a proto to teď tady ukazuju, ten vaporizér, protože je to fakt velká věc a je to fakt důležitý vlastně říkat nahlas, protože když se jednou řekne, můžeš to užívat v těhotenství, tak pak ještě dalších 10 hlasů řekne, ne, nemůžeš, to určitě není dobrý, určitě to není dost prozkoumaný nebo tak, takže ano, může se. V těhotenství, při kojení, na zoubky, můžou to už miminka, není tam žádná hranice 3 let, může se to prostě úplně od miminka a je to nejenom, že se to může, ale je to prospěšný pro vývoj dítěte a pro psychické zdraví maminky. Tak jo, já se dotknu ještě jednou těch nemocí. Už jste tady víckrát zmínil právě nemoci, na který to pomáhá. A já bych poprosila ještě, jestli byste vlastně udělala takový kompletní výčet toho, o čem, co vlastně víte, co teď třeba si jako vzpomenete, u kterých všech nemocí byl jako prokázaný účinek CBD. A teďka nevím, jestli nechci to nějak vymezovat jako na nějaké jako vědecké prokázání, anebo s čím máte vlastně vy tu praxi a zkušenost. Takže vlastně všechny ty nemoci, na které byste si vzpomněl, tak by mě teďka zajímaly. Určitě, určitě. Já to vlastně rozdělím, dejme tomu, od těch nejčastějších pozitivních zpětných vazeb, co mám, až po ty méně časté. Tak samozřejmě nejčastější pozitivní zpětnou vazbu mám v oblasti epilepsie, v oblasti autismu, ADHD, vlastně vývojové dysfáze, určitě i po té psychické stránce, nejenom deprese, ale stavy úzkosti, nějaké návaly paniky. Pak určitě i co tak při neurodegenerativních onemocněních, jako je Parkinson, kde vlastně se mírní třes, mírní se ten tonus, zlepšuje se spánek, ale samozřejmě i u Alzheimerových choroby, kde samozřejmě ale to vyloženě nezlepší, dejme tomu, ty symptomy nebo ty projevy té nemoci, ale zpomalí to ten progres. Zpětné vazby máme i u diabetiků. To CBD významně urychluje metabolitu vlastně cukru, především u toho dvojkového typu, který je vlastně, dá se říct, vytvářen špatnou životosprávou. Určitým pozitivním vlastně efektem má CBD i na hypertenzi, takže na vysoký krevní tlak dokáže to vlastně snižovat ten vysoký krevní tlak na takovou tu počáteční hranici. A nebo to, že samozřejmě právě díky tomu, že vlastně ty látky jsou pro tělo přirozené, tak je to takový všelek. Takže je i spousta nemocí, na které si myslím, že zatím ten účinek byl prokázán, ale ten potenciál tu je. Určitým způsobem vlastně to CBG v kombinaci s CBG má skvělé antibakteriální účinky. Mnoho vlastně, dejme tomu, mnoho uživatelů mi dává zpětnou vazbu při vlastně jakoby dlouhodobě neřešeným nebo špatně řešeným vlastně těm gram pozitivním či gram negativním bakteriím typu stafylokok, streptokok vlastně. Tam doopravdy vidím pozitivní efekt v mnoha případech, jo, protože doopravdy jakoby korta kombinace tady, no vlastně tady na tu bakterii nebo tady na ty bakterie jakoby má pozitivní vliv. Určitě co tak i na spánek. CBD právě působí sedativně vlastně korv třeba v podobě těch kapslí, protože ta kapsle díky tomu, že se střebává více v tom trávicím traktu, tak má daleko vlastně větší jakoby sedativní efekt. A vlastně ještě co by bylo dobré říci k tomu správnému dávkování, co jsme možná opomněli říct, že vždycky je důležité vlastně to konopí dostat co nejblíže k jádru problému. Pokud se zašeřená hlava, aplikuje se pod jazyk. Pokud samozřejmě se problém nachází v dutině břišní a podní, aplikují se tobolky, případně když jsou tak třeba čípky. Jo, samozřejmě pokud se problém nachází v plicích, je vždycky dobré vlastně to konopí vaporizovat. Protože ono pak má v úvozovkách taky jakoby méně možností se ztratit, než přijede vlastně jakoby k tomu jádru problému a tam vlastně vždycky působí nejintenzivnější. Takže samozřejmě ideálně pak zkombinovat několik variant najednou, ale vždycky je dobré mít na paměti, že primární aplikace by měla být vlastně tam, kde se to střebává vlastně jakoby lokálně a pak to přidružit třeba nějakou systémovou aplikaci. Super, moc děkuju. Já jsem si to vapo vlastně koupila na jaře, protože mám jako vlastně oslabený plíce jarníma alergiema a mám jako dýchací problémy na jaře.
A já jsem četla právě u vás na webu, že to může jako podpořit ty plíce nebo posilnit plíce a právě, což bylo důležité právě v období covidu, tak to může být taky zajímavá informace, jak to tam bylo s tím covidem a s posílením plic. Já bych si to vzala i bez covidu, já jsem si to VAPO vzala i bez covidu, protože vím, že prostě na jaře ty plíce mám oslabený, takže jsem do toho šla každopádně, ale jak tam je ještě ta souvislost s covidem, tohle by mohlo hodně zajímat lidi. Tam jde o to, že samozřejmě samotné kanabinoidy dokáží podporovat funkci imunitního systému. Pokud samozřejmě imunitní systém má nějaké přehršlé reakce, ať už se to jedná u těch alergií, tak vlastně ho naopak dokáže jakoby sklidňovat i u určitých autoimunních onemocnění. Tak v tom případě právě jakoby se to hodilo i v té době toho covidu, kde samozřejmě ta imunita hraje důležitou roli vlastně v tom boji proti tady tomu viru samo o sobě. Se uvádí, neříkám konkrétně u covidu, protože pak jsme si měli pár problémů, ale u určitých typů virových nákaz vlastně ty kanabinoidy dokážou snížit tu akutní dobu té nákazy. Oni vás před ní neuchrání, dá se říct, nebo samozřejmě pokud máte imunitní systém díky tomu užívání toho konopí dostatečně silný, tak samozřejmě vyloženě to nejsou ty kanabinoidy, ale je to ten imunitní systém, který vás vlastně jako chrání, který je podpořený těmi kanabinoidy, ale pak samozřejmě, když už ta nákaza propukne, tak právě vlastně při nějaké jakoby, té aplikaci těch kanabinoidů si dokážete snížit vlastně tu dobu, po kterou se budete cítit opravdu hodně nemocen. Snižuje to, dejme tomu, teplotu, jakoby tělní teplotu, dokáže to opravdu urychlovat významně tu rekonvalescenci při té akutní nákaze toho viru. Skvělý, děkuju. Ráda bych se podívala teďka na téma bolesti. K tomu bylo taky hodně otázek. Pomáhá CBD na bolesti zad, pomáhá na menstruační bolesti. Jak to vlastně je tohle celé? Tam všeobecně samozřejmě se tvrdí, že ten kanabinoid, který má největší analgetický efekt, je THC, což samozřejmě je bez zesporu, ale i CBD má určitým způsobem analgetický efekt. A jedná se spíše o vlastně bolesti, které vychází jako z centrální nervové soustavy. Ať už se jedná třeba o neuropaty, polioneuropaty, o bolesti hlavy, třeba při migrénách. Dost často jsou to bolesti v oblasti krční páteře, které jsou jakoby způsobené třeba nahromaděním stresem. U třeba kloubních obtíží ten efekt vyloženě není až takový. Nebo samozřejmě je, ale těch případů je třeba 50-50. Jo, zase. Takže když bych to tak nějak jakoby uvedl na pravou míru, samozřejmě vždycky je důležité, protože, jak jste říkala správně, každý jsme originál, každý to působí trošku jinak. Vždycky si tu na tu danou bolest vlastně to CBD zkusit. Jsou určité typy bolesti, kde ten potenciální účinek je vyšší, jsou určité typy bolesti, kde vlastně ten potenciální účinek je nižší. Všeobecně, opravdu, jak jsem uváděl, tak u té neuropatie, polineuropatie vlastně ten efekt to CBD má vyšší. Tak jo, moc děkuju. No a další dost častá otázka je, jak kombinovat CBD s psychofarmaky. Když teda to má na tu psychiku takový pozitivní vliv, tak je tam vlastně pro mnohé taková velká naděje, že nemusí brát psychofarmaka. Něco na strach, něco jako antidepresiva nebo dokonce psychotika. Tak jak se to dá kombinovat a jak se dá jako s těmi... No, za prvé kombinovat, jestli se dají ty prášky vysadit, jak tohle to vlastně celý dohromady funguje. Případně, jestli může CBD psychofarmaka úplně nahradit. Dost častá otázka, kterou mi lidi pokládají. Já si myslím, že je určitě na místě jí zodpovědět. Samozřejmě jde o to, že CBD dokáže určitým způsobem zpomalovat metabolitu jater. Takže vlastně nás... Když vy užijete to CBD zhruba hodinku a půl až dvě před užitím toho konvenčního léku, tak vlastně ten lék se nerozlouží na tolik neúčinných metabolitů a účinkuje více. Takže vlastně, když to kombinujete spolu, tak dokážete si vzít pak následně méně toho konvenčního léku při stejné účinnosti. Jsou ovšem typy léků, které vlastně jakoby rozkládá stejný enzym v těch játrech jako CBD, takže tam dochází už k určitý interakci vlastně a k tomu, že se snižuje účinnost jak toho léku, tak toho CBD. Bohužel v současné době chybí studie, obsáhlá studie, která by hezky popisovala, s jakými léky vlastně se toto děje, ale všeobecně vlastně s užívanými antidepresivy a
antipsychotiky, vlastně ty léky, vlastně všeobecně na tu psychiku, to konopí nemá problém. Ale určitě je důležité, co tak samozřejmě já to doporučuji, takže je možné v určitých případech vlastně přejít plně vlastně na, dejme tomu na to CBD, protože to CBD vlastně zvyšuje neurotransmitter serotonin, takže zvyšuje vlastně ten enzym štěstí. Samozřejmě, což je důležitý při spoustu jakoby, těch psychických problémů. Ale určitě, co tak je dobré, to v počátku kombinovat, užívat spolu. Vy vlastně postupem času, zase tím mikrodávkováním, dostanete se na nějakou dávku, u který ucítíte, že většina těch symptomů, který nedokázal vlastně ten konvenční lék nějakým způsobem snížit, tak vám na základě té navýšení dávky odešlo. A poté se na chvilku ta dávka zastaví, nechá se zase naopak jakoby naplno vlastně dá se říct jakoby projevit. A poté dochází právě ta fáze, kdy vlastně můžeme snižovat nějaký to antidepresivum či antipsychotikum postupně. Jo, začíná se opravdu minimálním množstvím, kde samozřejmě pak následně nějaký ten propad se vlastně eliminuje tím navýšením toho CBDčka. Takže ono vlastně se dostanete na nějakou dávku, kde vlastně ten efekt cítíte dobrý na ty symptomy, užíváte, dejme tomu, 3 kapky CBD dvakrát denně a užíváte k tomu ty konvenční léky. Pak pomalu ten lék vlastně začnete vysazovat a organismus bude třeba potřebovat navýšit lehce tu dávku toho CBD, aby vykompenzoval snížení vlastně toho antidepresiva či antipsychotika. Jo, ale samozřejmě tady to je jakoby dlouhodobý proces. Bohužel lékaři vlastně vám přesně neřeknou, v jaké množství, jak často a jak je jakoby snižovat. I já vyloženě nemám ten muster na to, právě proto pak je taky opět dobré být v pravidelné konzultaci vlastně v pravidelném tom a jak říkám, pomaličku snižovat tu dávku a případně ten propad vlastně dá se říct jakoby nahrazovat tím navýšením toho CBD. Jo, tak radši, i když jste dal teďka takovej klíč, tak radši to nedělat samostatně, ale určitě konzultovat s váma. A teď mě vlastně zajímá ta druhá strana, když má někdo do té doby vlastně, než objeví konopí, má lékaře, tak jestli jako znáte, nebo jestli spolupracujete takhle s lékaři, že vlastně, když lékař předepisuje právě nějaká psychofarmaka, tak jestli se vlastně třeba propojíte a funguje tam nějaká spolupráce v zájmu pacientova zdraví a v zájmu vysazení psychofarmak a zvýšení užívání CBD. Máte nějaký takový spolupráce? Bohužel to je v tom odvětví, co se jakoby týče... Dá se říct, jakoby těch depresí a vůbec těch psychických problémů, tak žádná jakoby synergie mezi těmi lékaři vyloženě není. Tam je pár lékařů, kteří předepisují vlastně, dá se říct, legálně dostupné konopí a není jich moc. A spousta těch lékařů vlastně od toho dávají ruce pryč, nemají tu tendenci se vlastně tady v tom v úzovkách alternativní odvětví dále vlastně jakoby vzdělávat a tím, že je to, není to, že za tím státem kontrolovatelné nebo prostě jakoby tam spoustu ještě takových jakoby nejasných mantinů, tak od toho dávají ruce pryč. Ano, už mám pár, mám třeba paní vlastně z Olomouce, logopedku, která vlastně doporučuje naše produkty. Jo, pak mám určitou paní vlastně doktorku nějakého epileptického centra. Jo, tady v tom případě u té epilepsie, když to řeknu všeobecně, ty lékaři už jsou k tomu daleko víc nakloněni. Že vlastně ten svět už v Americe je to má registrované léčivo na určité typy vlastně epileptických záchvatů, takže tady ty lékaři s tím vyloženě nemají problém. Ale co se týče vlastně té psychiky všeobecně, tam je to opravdu minimální, můžu říct takřka jakoby žádné, nevidím nějakou tu snahu prostě jakoby vymanit vlastně jakoby těch lékařů z toho, aby oni přišli na tu na ten přírodní. Oni sami o sobě samozřejmě nemůžou doporučovat něco, co vlastně o čem jakoby nemají nastudováno a vlastně neví, jakoby jak to víceméně jakoby v těle působí. Proto dost často i lidi pak naráží vlastně na takový, neříkám nechudě, nezájem těch lékařů, když jim se tady o tom zmíní, protože užívají něco takového přírodního a chtěli by postupem času tady na to přicházet, tak oni o to dávají ruce pryč a distancují se. Bohužel je to tak, tady v tom větví bych byl rád, kdyby byla větší synergie mezi námi i lékaři, by samozřejmě nezavoruju lékaři, to v žádném případě, jak se říká, ale myslím si, že spousta těch problémů by se dalo řešit jakoby
jako více jakoby tou alternativou nebo aspoň nějakou kombinací vlastně těch léků. My samozřejmě víme, že ty antidepresiva a antipsychotika při dlouhodobém užívání mají opravdu negativní dopad nejen určité orgány, ale samozřejmě případně i pak můžou prohlubovat určité ty psychózy, což samozřejmě u CBD vlastně jakoby nehrozí. Takže pak je to bohužel, dá se říct, hlavně na té odvážnosti toho daného pacienta vlastně a na té chuti a vlastně na té víře sama sebe a na základě vlastně toho vlastně pak oni můžou jakoby vysazovat ten lék, no. Dá se říct, že je to prostě rozhodnutí pacienta taky na to tak trochu sám, ale může vlastně konzultovat s váma a může se na vás obrátit a tam tu podporu dostat. Vy od toho ruce pryč nedáte, že jo? Tak jo, super. Tak se jdeme podívat dál. Máme tady zajímavou otázku. Co se stane, když si vezmu Ibalgin a CBD? Ibalgin předpokládám na bolest, něčeho nějakou. Tady to je zajímavá otázka, už je to nějaký ten pátek, co jsem četl vlastně o účinku Ibalginu a konopí všeobecně. Ono by Ibalgin díky obsaženým látkám, které vlastně obsahuje, tak by měl snižovat účinek vlastně konopí všeobecně. Takže rozhodně nedoporučuji kombinovat. Ono, nedochází k nějaké, jakoby, nějaké negaci, ale vyloženě, když si užijete Ibalgin a následně užijete vlastně nějaký ten preparát vlastně z konopí, tak víceméně tím ten preparát negujete a ten efekt vlastně. Je to taky, jako kdybyste to v úvozovkách hodili z okna. Ale jsou to informace, které už mám nějakou dobu. Možná teď jsou výzkumy, které zase prokazují něco jiného, protože samozřejmě tady v tom větví se to mění a každá jakoby ten výzkum občas potvrdí nebo vyvrátí něco jiného, ale tady to vlastně je takový jakoby všeobecný vidění, který já o tom mám a udržuju si, protože zatím jsem neměl jakoby tendenci si hledat tady o tom víc, že prostě ten Ibalgin snižuje všeobecně vlastně účinek těch konopných preparátů. Dobře, děkuju. Já jsem si teď pročetla ty otázky, ten seznam, který tady mám a mám pocit, že jsme to zodpověděli všechno, co přišlo a chci se zeptat teďka vás, jestli máte pocit, že něco ještě chybí, že je potřeba něco doplnit, ať něco zbytečně neopomeneme. Já si myslím, že to bylo vyčerpávající. Já bych chtěl jakoby jenom lidem třeba na závěr říct, ať se toho konopí doopravdy nebojí, protože doopravdy tvrdím to, že když už to nepomůže, rozhodně neublíží. Samozřejmě může dojít k nějakému lehkému předávkování, k nějaké prostě jakoby reakci těla, která není úplně žádoucí, ale něco, co by mělo trvat dlouhodobě, co by mělo nějaký negativní dopad, jako dá se říct, po celý zbytek jakoby života. Konopí je zcela přírodní vlastně. Je to rostlinka, která s naší kulturou roste už od nepaměti a naši předci s ní žili nejenom, že jim dávalo ošacení samozřejmě, ale i jídlo, samozřejmě v úzovkách léky, takže určitě co taky ty lidi, kteří stále váhají, nebojte se toho, užijte to, zkuste to, opravdu nic nestratíte, můžete tím jenom získat. Moc děkuju, díky moc. No a tohle bude teda všechno, tak já Pavle moc děkuju za pozvání, děkuju, že jsme se takhle potkali a pokud by vznikly na základě našeho vysílání ještě nějaké další otázky, tak můžeme klidně udělat nějaké další vysílání. Já budu dál dělat to, co dělám už teď, lidi posílat do poradny, když budou mít nějaké specifické otázky a budu se těšit někdy na příště. A chci vám říct, že já jsem dala vlastně důvěru Zelené zemi, protože je to česká firma, protože jsem nabyla dojmu, že jsou tam kvalitní lidi a kvalitní produkty a ty produkty mi vyhovují a můžete mít se mnou slevu 10%, když zadáte při koupi slevový kód Lucie CBD. Takže tohle je taková možnost pro vás, pokud by vás to oslovilo, ale volba firmy a volba toho výrobce je samozřejmě plně na vás. Tak jo, Pavle, moc děkuju. Díky, že jste tady byl. Mějte se krásně. Krásný den. Naschledanou.